Takže ahoj lidičky, vítám vás po druhé u jakoby Playfire přes obchod a nákup. Minule jste mohli vidět tutoriál, ne přímo tutoriál, ale jak se zaregistrovat a tak dál. Za mikrofonem je zde 12 ala a.k.a. Masar.cz. Koupil jsem si Splinter Cell, tady to sice nevidíte, ale můžu vám to ukázat, nebudu vám ukazovat proč, co. Tento program, vlastně ta kapsule, nebo nějak tak se to vyslovuje. Když si koupíte hru, tak ji máte třeba tady, anebo ve Steamu. Ale koupili jste si ji, takže je originální a tím to končí. Já se s vám naučím, nebudu vám ukazovat kód a tak. Všechno bylo v prvním. Tohle je takový jenom sled, abyste věřili, že to funguje. Jo, a ještě abych nezapomněl, vlastně tohle to není přímo do Steamu. Taky k tomu dostanete aktivační klíč, ale do Steamu to není. Takže se nemusíte bát nelegálnosti. Takže čau, jestli se vám to líbilo, dejte like, odběr, komentář, je mi to úplně fuk. A začněte vydělávat.